Ahoj, vítejte u předvánoční giveaway o svíčku Yankee Candle, která vám provoní byt či dům. Já jsem o značce Yankee Candle dělala samostatné video, odkaz na něj budete mít nahoře v íčku nebo dole v infoboxu. Pokud vás třeba zajímá historie téhleté značky, tak se určitě na to video podívejte, ale teďka už jdeme na pravidla giveaway, která budou klasicky jednoduchá jako vždy. Stačí odebírat náš kanál, což je to červené tlačítko dole pod videem. Potom nám do komentářů napište, jestli rádi pálíte svíčky na podzim a v zimě, anebo třeba celý rok. A taky tam zanechte váš e-mail, aby jsme vás potom mohli kontaktovat v případě výhry. Giveaway bude trvat do 4. prosince, což je neděle, a v pondělí 5. prosince výherce či výherkyni budeme kontaktovat e-mailem a právě vyhraje tuhletu krásnou svíčku Cranberry Zest od Yankee Candle. Tuhle svíčku i mnoho dalších najdete na vivantis.cz, tak se tam určitě podívejte a já se budu těšit u dalšího videa a taky na vaše komentáře. Mějte se hezky a zatím ahoj!